Povýšení na náměstka podniku. Ve vazbě na změny, které se u nás dějí, jsem se rozhodl, že tě vyzvednu k sobě. Se neodmítá. A jaký je tam plat? Asi 5000. Jenže on není tak úplně přesvědčen. Jsem rád, že jsem tě poznal, soudruhu. Že tohle je práce, kterou bych chtěl dělat. Jak tomu ostatní pracující přijdou? Dva z nich si odskočili za souložit. Ty z toho vyrobíš pracovní úraz a celý kolektiv neobdrží prémie. Každý člověk načichne svým povoláním. Vynikající Milan Lasica. Jenomže já v komedii už ten smrt nesnáším. Vážení přátelé, ano. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.